Pobyt Haška v Rusku v letech 1915 až 1920 je z velké části zahalen tajemstvím. Známe obrysy, ale neznáme detaily. Co dnes po více než 100 letech zbylo z míst, které se staly Haškovým přechodným domovem? Jakou stopu po sobě zanechal? Na tyto otázky se pokusím odpovědět v reportáži z cesty po Rusku z léta 2019. Mezitím, co mířím na západní Ukrajinu, si pojďme něco říct o Haškovi a dobové situaci. Náš příběh začíná na podzim 1915. V Evropě zuří první světová válka a Hašek bojuje na Haličské frontě v řadách nenáviděné rakousko-uherské armády. Toto je důležitý moment pro základní pochopení Švejka. Hašek i Švejk byli přinuceni bojovat za cizí, tedy rakouské zájmy v nesmyslné válce. Je to jako kdyby nás Němci přinutili dnes bojovat za rozšíření německého území. Hašek i Švejk proti tomu bojovali, každý po svém, jedinečným způsobem. Hašek čekal na první příležitost, aby přeběhl na druhou stranu, zatímco Švejk absurdity doby bojkotuje s moudrým nadhledem. Švejk tedy není prototypem českého vojáka, jak se občas k radosti zahraniční propagandy mylně vykládá. A ani nemůže být. Je to fiktivní postava, symbol nenásilného odporu proti moci bez rozumu. Obrazem českého vojáka té doby by mohli spíš ale být vojáci československých legií, kteří na dlouhou dobu dostali pod svou kontrolu celou transsibirskou magistrálu. Ale zpět k Haškovi. 24.9.1915 se dostává do zajetí při ruském útoku u Chorupaň, dnešní severozápadní Ukrajina, jen kousek od Dubna. Nečeká ho ale vřele přijetí od slovanských bratří, ale pěší transport přes Žitomír do dárnice u Kyjeva. Stanice Žitomír. Přijíždíme do dárnice, což byl tábor a přestupní stanice pro tisíce zadržených československých legionářů. V listopadu 1915 už je v zajateckém táboře Tockoje v Orenburské oblasti u Buzulku v dosud carském Rusku. Tam ho čeká první onemocnění tyfem, které zázračně přežije na rozdíl od většiny zajatých. Na jaře 1916 se mu naskytne možnost vstoupit do oddílu formujících se československých legií a Hašek neváhá. Jako známý spisovatel se uchytí v redakci novin v Kyjevě. Chce bojovat perem. V únoru 1917 dojde k incidentu s ruským důstojníkem a Hašek jde do arestu v Borispilu, kde jeho slovy trpí pro pravdu. Přijíždíme do stanice Borispil, Kyjev. V Borispilu byl Jaroslav Hašek v domácím vězení. Na začátku roku 1917 proběhne v Rusku první tzv. Únorová revoluce. Car odstupuje, vlády se ujímá prozatímní vláda a Rusko dál pokračuje v boji proti Německu a Rakousku-Uhersku. Německo cítí příležitost, jak ukončit boje na východní frontě a veškeré síly vrhnout na západní frontu. Německo a bolševici nyní stojí na stejné straně. Bolševici se tak stanou placenými německými agenty, a s pomocí Německa se dostanou k moci a tím na dlouhou dobu ovlivní historii Evropy. Německo uvolňuje obrovskou finanční podporu bolševikům, kteří žijí v Ženevě jako ruští imigranti. Shromáždí je a pošlou v zamčeném vlaku přes půl Evropy do Petrohradu, kam dojedou v půlce dubna 1917. V Rusku panuje chaos. V této situaci Hašek v květnu 1917 odjíždí na východní frontu a v červenci 1917 se dostává přes Ternopil ke Zborovu. A tam mířím i já. Ternopil je za první světové války maloměsto s 35 tisíci obyvateli a spadá pod Rakousko-Uhersko. Přes Ternopil pochodují legie ke Zborovu. Tak, po 19 hodinách z Opavy jsem dojel do města Ternopil. Mám před sebou dlouhou cestu a proto se v Ternopilu nebudu moc zdržovat a maršrutkou se přemístím do 36 km vzdáleného městečka Zborov. Právě zde proběhla ve dnech 1. až 2. července 1917 bitva u Zborova, které se Hašek účastnil. Ovšem bojoval už na druhé straně. Byl součástí brigády československých legionářů, která stála proti linii rakousko-uherské armády.
Bitva to nebyla velká svým rozsahem, ale svým významem. Neznámá vojenská síla neexistujícího státu se postavila mocné říši, což vyvolalo celosvětový ohlas. Bitvu už v okolí, kromě památníků, nic nepřipomíná. Na místě zákopů je dnes pole. Odbočil jsem z hlavní, směrem na západ a jedu na frontovou linii. A jsem zvědav, jestli tady ještě bude něco viditelného. A já si myslím, že teď už tady bude jenom pole. A zatím to tak vypadá. Výhled je takový. A tady jsem asi došel nejdál, kam můžu. Tohle to je východní směr. Po levé straně je Zborov, tam je Pohrybce, tam je Cecová. Po této straně, což je západní směr, jsou dva mírné kopečky. Jeden z nich musí být mogila. Buď tento, nebo tamten. Fakt těžko říct, protože myslel jsem, že to bude vyšší kopec. A tady bych měl být někde na pozici českého družstva. Fronta byla hrozně dlouhá. Měla asi 6,5 km. Tahla se od Zborova na jih. Tamhle. Není to žádný členitý terén. Ale já tady teďko nic nevidím, bohužel. Nic. 13.20 musím jít zpátky. Teď mě čeká cesta přes celou Ukrajinu na východ země a cestou si zas můžeme něco říct o dalším vývoji v revolučním Rusku. V lednu 1918 bolševici rozpouští parlament. 3. března 1918 Rusko kapituluje a ztrácí tak ohromné území. Lenin si potřebuje uvolnit ruce k vyvraždění všech, kteří nesouhlasí s jeho bolševickou revolucí. V Rusku začíná občanská válka, nejkrvavější občanská válka v novodobých dějinách, a Lenin rozpoutává rudý teror. Hašek se znovu ocitá ve víru událostí. Přejet celou Ukrajinu ve vlaku ukrajinských železnic trvá necelých 12 hodin. V Rusku to bude horší. Máme 3.02, ještě dokonalá tma venku a já jako jediný vystupuju v Bachmači, jediný z našeho vagónu. Dobrovolcům padlým za samostatné Československo 2.3. až 1.4.1918. A jména. Bachmač byla rozsáhlá operace evakuace vojsk československých legionářů z míst, která po brest-litevské kapitulaci Ruska rychle obsazovali vojáci Německa a Rakouska-Uherska. Bachmač byla taky místem posledního střetu legionářů s jednotkami Německa a Rakouska-Uherska, stejně jako místem posledního vystoupení Jaroslava Haška v uniformě legií. Památnou operaci u Bachmače dnes připomíná už jen pamětní deska na nádraží Bachmač Kijevsky. Krátce poté se Jaroslav Hašek na nádraží loučí s přáteli a odjíždí přes Charkov do Moskvy, která se právě stala hlavním městem Ruska, a nakonec do Samary. Moje cesta dál na východ pokračuje střídavě pěšky, stopem, vlakem i maršrutkou. Otevírá se přede mnou velká východoevropská rovina, kterou přetíná impozantní řeka Volha. Přes ní se klene majestátní most, tehdy nejdelší most Evropy, dnes chráněný na obou stranách ozbrojenými posty. Zanedlouho poté, co přejedeme největší evropskou řeku, se naskytne pohled na Samaru. Samara je jednou z metropolí Povolží. Jak uvidíte, Haška tady mají rádi. Stál totiž na správné straně, na té bolševické. Dávám si kafičko a říkám si, že se musím podívat na to, kde je žil ten Hašek. On žil přesně tamhle naproti v tom domě. Za chviličku se tam půjdu podívat. Jenom to dopiju. Tak vzhledem k tomu, že jsem se ubytoval prakticky v centru města, tak mám všechny zajímavé a důležité místa na dosah ruky. A jedno z nich je spjaté s Jaroslavem Haškem. Já jenom přejdu ulici, prakticky jsem u domu, ve kterém bydlel Hašek.
siestička. A je to tady. A píše se tady. V této budově od dubna do června 1918 žil a pracoval známý český spisovatel Jaroslav Hašek. Jaroslav Hašek byla docela zajímavá persona. To byla. A byla to taky zajímavá doba. Hašek v Samaře pobyl asi měsíc. Nejprve provádí nábor do Rudé armády, ale k městu se rychle přibližují jednotky československých legií a bolševici musí jednat. Hašek opět vstupuje do boje, tentokrát je už na třetí straně. Tak si to zrekapitulujme. Nejprve bojuje za Rakousko-Uhersko, pak proti Rakousko-Uhersku v řadách legií a teď proti legiím v řadách rudých bolševiků. Jednomu se z toho točí hlava. A proč jsem přišel tady? Protože tady je další zajímavá věc v dosahu pár metrů od mého hostelu, což je socha s dobrým vojákem Šmulíkem, který sedí na sudu prachu. Vlastně mi to k němu nejde, ale dobře, budíš. Kde jsem skončil? Z Moskvy byl v dubnu 1918 vyslán do Samary a žil v tomto domě od dubna 1918 až do června 1918. A to je důležité datum, protože na začátku června zaútočili na Samaru československé legie. Hašek se potom účastnil taky obrany města, kde se údajně i vyznamenal, ale poté, co Čechoslováci dobili Samaru, tak jeho stopa na nějaký čas mizí a pak se objevuje, tuším, v Bugulmě. Tuto bronzovou sochu Švejka zde instalovali roku 2013 jako připomínku 130 let od Haškova narození. To je ještě jednou pohled na dům, kde žil Hašek. Špatné je, že Jaroslav Hašek jako bývalý legionář stál u Samary na straně ruských bolševiků proti československým legionářům. Taky to je asi jeden z důvodů, proč ho potom po návratu nepřijali zrovna značením. Poté, co legie vyčistí Samaru od bolševiků, jsou přivítány obyvateli Samary jako osvoboditelé od rudého teroru. Bolševik Hašek se odtud po prohraném boji musí potichu vytratit v převlečení za přihlouplého synka německého kolonisty. Neboli jak potom radí ve Švejkovi, to člověk musí mít civil, být celý rozflákaný a dělat ze sebe chromajzla. V této masce se několik měsíců toulá po Volžím a jeho stopa se na čas vytrácí. Nakonec se dostane do Simbirsku, což je dnes město Ulianovsk. To léto, kdy Hašek bloudí Tatarstánem, konkrétně 17. července 1918, bolševici vyvraždí carskou rodinu. Toto jsou záběry z míst, kde byla těla, poté co je rudí rozpouštěli v kyselině, zahrabána. Ale zpátky do Simbirsku. Simbirsk je specifický tím, že se zde narodil a dětství prožil mozek bolševiků Lenin. Ve městě jsou dosud k vidění domy, ve kterých jeho rodina bydlela. Naštěstí je to zavřené, dovnitř bych nešel. Je tady další barák, kde žila rodina Ulianových. Já už se bojím podívat na další barák, jestli tady náhodou ne. Nežila rodina Ulianových. Už to vidím z dálky. To starý dům, ve kterém žila rodina Ulianových. Byli nějací neplatiči nebo co, oni se museli furt stěhovat. Pro Haška je toto město důležité proto, že je odtud bolševiky vyslán na novou rudou misi, tentokrát do Bugulmy. Befel je Befel. Zde učil se Lenin. Lenin, Lenin, Lenin a dost už. Takže sumarizace Simbirska. Pokud nemilujete Lenina, tak sem nejezděte. Čili takový Grebeníček, Jakeš nebo Konečná, tak ti by se tady vyřádili. Nejvyšší čas je do Bugulmy, ruského města, které je asi nejvíce svázané s Haškem. Cestu mi ještě obzvláštnili dva opilí ruští mužici. Jed místo mě Hašek, určitě by z téhle veselé situace vytěžil minimálně jednu povídku. Já to vod, Chabibudin, vod, Chabibudin. Kaliningrad, první vašel v город, jeho posavili. On sebírají se vod. Ještěš, Maria. Pusti balov, kiškov. Takže celou cestu, jak to dopovím, čtu o Haškovi a vůbec se nechce věřit, že tenhle člověk, který byl bohem,
anarchista, že mohl potom sloužit. Sloužit jako rudý komisař. Co ty mě pukáš to? Pán si nakonec vystoupil uprostřed polí. Google má. Hašek bydlel tamhle. Na místní promenádě první zmínka o Haškovi. Píše se tam prostě jenom to, že český spisovatel Jaroslav Hašek sloužil jako zástupce velitele města Bugulma. A dokonce i ulice se jmenuje ulice Jaroslava Gášeka. Tak jsem nevěděl, no. A tady je ten dům. Tak doufejme, že budou mít pořád otevřené, protože to bude první muzeum, které jsem stihl díky tomu, že by měli mít do 18 hodin. Je 17.16. V nejlepším případě budu mít krásných 40 minut na prohlídku. Tady to si přečtu později. Jaroslav Gášek a řekni mi, že je to otevřené do 17. A na internetu je do 18. Na internetu je do 18 hodin. Tak si přečteme aspoň, co tady o něm píšou na těch tabulkách. No. Co tady ženu? 5 hodin nebo jak dlouho? 6 hodin? Opravdu, my pracujeme bez... Ješli běs. Do 17. Tak tohle je v jazyku, který nepřečtu. V tom domě... Píše se tam. V tomto domě roku 1918 vynikající český spisovatel Jaroslav Hašek pracoval jako zástupce vojenského velitele města Bugulmy. Vojenného komandanta Groda Bugulmy? A tady? To je moc dlouhé. Dům, ve kterém žil a pracoval jako zástupce vojenského velitele města Bugulmy český spisovatel Jaroslav Hašek. V domu je muzeum Jaroslava Haška. Asi všechno. Pár slov k tomu domu teda. Jaroslav Hašek tady měl přijet 15. října 1918 a zůstat 2,5 měsíce. V domě žil i pracoval a pracoval jako zástupce vojenského velitele oblasti nebo města Bugulmy. Od roku 1966 byl dům pak přeměněn na muzeum a ročně ho navštíví 6,5 tisíce lidí. Kdyby měli možná do 6 hodin, tak ho navštíví víc lidí. Tak to je velká škoda, no. Tak to mě trochu štve. Gášek. A tak to jo. Tady mají ještě Gášeka. A mají ho vlastně ještě sochu na železniční stanici. To mi říkal ten jeden jemně podnapilý člověk z autobusu. Ale já jsem o tom taky četl, on mi to připomněl. A tam stejně jedu. Takže se tam určitě podívám, má to být někde na peroně. Jaroslav Hašek potom dobu v Bugulmě literárně zužitkoval v knize Velitelem města Bugulmy z roku 1921. Máme 6 hodin a já jdu nejdřív na vlak, až se zeptat, jestli je možné se tady ubytovat nebo ne. Bylo a budu tak mít výhled ze svého okna na sochu Švejka přímo na nástupišti. Pojďme se tam podívat. Tramtarada, je to tady. A je maličký. Moskva, Praha. Ufa, no tak do Ufy zítra pojedem. Ale je fakt. Asi pochyběl materiál. Takže to vypadá takhle. A tamhle jde vidět Bugulma. Tak na Haška v Bugulmě. Ten přípitek se samozřejmě nevztahoval na jeho politické působení v Bugulmě, protože tady byl v roli bolševického komisaře, ale na to, jak to potom zužitkoval ve své tvorbě.
Taky mě napadá, co tady ten Jaroslavčík mohl ty 2,5 měsíce dělat? Mně nejde na rozum. On jako přijel v půlce října, takže tady už musela být docela zima. A odjížděl už začátkem ledna, takže to už byla totální zima. To byla úplná zima. Že asi fakt pracoval, no, jestli když měl ještě zákaz pití, tak to nejspíš makal od rána do večera, protože jinak co tu mohl dělat. No, tak to mě, ještě mě napadá, že zítra bych mohl ráno skočit do toho muzea, protože nevím teď, v kolik ho otvírají, jestli v 8 nebo 9, doufám, že v 8. Máme další krásné ráno, tentokrát ve městě Bugulma. Máme 8.49, v 9 hodin mi má otevírat muzeum, takže pokud dneska nemají svátek nebo tam někdo nenahlásí bombu, tak se konečně dostanu do svého prvního muzea. Koupil jsem si chačapury za 49, tak to je moje snídaně. Takhle po cestě. Dal jsem si koupil jízdenku na vlak. 11.08, myslím, že mi to jede. Takže všechny věci jsem si nechal zatím na nádraží. Nejdřív bouchnu muzeum, potom se půjdu najíst, pak si půjdu koupit vodu plus něco na jídlo na cestu. Takže cesta bude dlouhá, přijedeme až po 18. hodině. I když tam bude nějaký časový posun. Protože 5,5-6 hodin se pojede. No, a potom UFA. Tak máme 9.05, měl jsem menší zpoždění, protože jsem šel do McDonaldu dát si McMuffin. Tady už se smejčí, takže vidím to tak, že už mají odeřeno. A tam se něco žene. Tak ještě rychle stihnout na železniční přistanici, no jo. Takové dveře nebyly včera. Dobré jutro. Что хотели? Билет. Музей посмотреть. Вот бахил 25 рублей. Съемка тоже 25 рублей стоит. Хорошо. Давайте бахил. Ага. 20 минут вовнутрь. Там малая выставка. От того еном половину. Половина того дому. А главное не смей се там натачать. Пресне заказано. Takže to bylo trošičku rozčarování. Trošičku hodně. Jsem se ptal proč. Zeptejte se ředitele. Ach jo. Takže takhle, první muzeum. 25 rublů to stalo, to je jediné pozitivní. No, říkal jsem si, že počkám, ať nedělám unáhlené závěry, ale to já si myslím, že zítra nebo za týden to budu vidět úplně stejně. To je prostě špatné, že se nemůže v tom muzeu natáčet, to je jak kdybych jim tam skonzumoval něco a pak přijde ještě 100 takových a jim tam nic nezbyde. To je prostě špatné. No co tam bylo? Knížky, fotografie, tam byla nějaká postel, na které určitě neležel Hašek, to byla prostě nějaká stará postel, co tam, kterou tam dopravili, stůl a kalamář. V zásadě to bylo všechno, jako nic moc jiného tam nebylo. Na to, že je to jedno ze dvou Haškových muzeí, tak to bylo, výstava byla slabá a to, že se tam nemohlo natáčet, no tak to už byla poslední rána z milosti. To je mizerie. Nic víc k tomu neřeknu. A ještě jedna věc, co mě až teďkou napadla. Je tam naprosto ticho. V každé místnosti jedna ženská, která vás sleduje, jestli náhodou něco nevytahujete kameru nebo foťák, a nebo jestli nechcete zcizit nějaký exponát. A člověk se tam cítí jako vetřelec, vyloženě jako nevítaně. Divně. Rád jsem s tam vypadl po těch 20 minutách. Vlak Moskva UFA už je tady. Švejk? Lidi si ho fotí. Nápis Bugulma. Ufa. Přijeli jsme na minutu přesně. To stalo, proč je tak jdu pěšky? Je to 40 minutová procházka. Zatím se zdá do kopce.
Jinak cestou jsem četl celou dobu, snad 5 nebo jak dlouho, 6 hodin, co to trvalo. Tak o Haškovi. A možná proto jsem tak vycucaný a ještě před 40 zemřel. No a tady vlastně působil v té tiskárně, tak jsem zvědavý, jestli něco najdu. Jestli ještě stojí ta budova. Hašek se v lednu 1919 z Bugulmy přesunul právě do Ufy. Zde asi 5 měsíců pracoval v tiskárně a vydával bolševické noviny Naše cesta a nakonec v létě 1919 odjíždí do Čeljabinsku. V tiskárně v Ufě taky potkává svoji druhou ženu Šuru, která tady pracovala na pozici tiskařské dělnice. V této budově na ulici Telegrafnaja sídlila posádka Rudé armády a Hašek tady, jako příslušník politického oddělení 5. armády, tráví hodně času. Dále je ve městě umístěna pamětní deska, ale ví o ní jen pár zasvěcených. Dnes ji najdete na budově, která je místním známa jako Dům důstojníků, dnešní ulice Komunistí České 43. Do konce 90. let nesla Haškovo jméno také jedna z hlavních ulic města, dnes ulice Teatralnaja. Hašek se z Ufy, posledního evropského města, přesunuje do Čeljabinsku. Cesta vede skrze pohoří Ural. Projíždíme přes Ural. Počasí je dost deštivé. Evropa? Asie. Já jsem na náměstí Republiky a tohle je zatím největší Lenin, kterého jsem viděl. Kromě pěší zóny, která je za mnou, a hlavního náměstí, které je přede mnou, toho s tím Leninem, to v Čeljabinsku zas tak moc k vidění není. Hlavně ta pěší zóna se povedla, protože dává tomu městu takovou klidnou, přátelskou atmosféru. A mně už zbývá navštívit pouze jedno jediné místo. To by měl být jeden z těch dvou baráků. Buď ten jeden, kde se točí ten globus, nebo ten hnědý za ním. A schválně, co pak tam chci vidět? Je to ta hnědá budova. Ta budova s globusem, tak to je banka. Ale ještě nevidím tu pamětní desku. Je to budova číslo 41. Tamhle je to hlavní náměstí. A tady skoro neviditelně. Ano, ano, Jaroslav Hašek, kdo jiný? Jaroslav Hašek v Čeljabinsku pracoval od srpna do listopadu 1919. Budova, ve které bydlel, se dnes již nezachovala, a tak jeho pobyt v Čeljabinsku dnes připomíná pamětní deska na novém domě, který postavili na místě toho starého. Dále je v Čeljabinsku po něm pojmenovaná ulice a knihovna. Konkrétně Bibliotěka nr. 11 imia Jaroslava Hašeka. Ani v Čeljabinsku se však Hašek moc dlouho nezdržel a osud ho hnal dál a dál na východ. Další zastávka Omsk, západní Sibiř. K Omsku měl Hašek obzvlášť hezký vztah, neboť to bylo právě zde, kde byl v červenci 1918 vydán legiemi rozkaz předat ho polnímu soudu. Zhruba za rok a půl do Omsku zavítá i sám Hašek. Ubytuje se v hotelu Rusko, zůstane několik týdnů a neustále jen pracuje. Pokud dnes zavítáte do Omsku, budovu hotelu tady stále najdete. Je to výstavní budova s krásným výhledem, která stojí hned u řeky, na rohu prestižní ulice Lenina. Je na ní i pamětní deska. Stojí na ní. V této budově, bývalém hotelu Rasia, v letech 1919 až 20 žil a pracoval známý český spisovatel Jaroslav Hašek. Zase luxusní místo. Jaroslavčík si ale uměl vybrat. Kdysi se to jmenovalo Hotel Rusko a pořád se to jmenuje Hotel Rusko, gastinica Rasia. I po 100 letech. Tak hned naproti hotelu je taková pěkná kaplička z roku 1907. Takže ta tady už byla, když tady bydlel Hašek. A hned za ní je most přes řeku Om, která se tamhle vlévá do řeky Irtyš. Já dále Sibiří pokračuju do města Novosibirsk, kde se moc dlouho nezdržím. Ví se, že Hašek ve městě, které se tehdy jmenovalo Novonikolájevsk,
dvakrát pobýval, a to zrovna v době, kdy ve městě řádil tyfus. Dnes je tady po Haškovi pojmenovaná jedna ulice. Teďko mě čeká asi 12-hodinová cesta do Krasnojarsku. Je to vlak 106? Novosibirsk-Krasnojarsk? Z Novosibirsku do Krasnojarsku je to dlouhá míle, ale vlak ruských železnic opět nesklame a přijede na čas. Krasnojarsk. Zase přesně na minutu jsme přijeli. V době, kdy jsem v Krasnojarsku, v celé okolní oblasti zuří požáry. Sibiř hoří, slunce přes dým nejde vidět a lidé se dusí kouřem. Tohle je slunce. Zvláštně, ještě jsem to neviděl. No samozřejmě nebylo by to správné ruské město, pokud by v něm nežil a netvořil Jaroslav Hašek. Pro Haška má Krasnojarsk zvláštní význam. Po druhé se zde žení, i přesto, že už jednou ženatý je. Se svou novou ženou pak bydlí v dřevěném domku, na jehož místě dnes stojí zástavba z 60. let. Na domě je pak samozřejmě i nezbytná pamětní deska a tam se píše. Na tomto místě se nacházel dům, ve kterém od února do června 1920 žil český spisovatel Jaroslav Románovič Hašek. Románovič proto, že vycházeli ze zápisu Svatby na matrice, kde je takto Hašek zapsán. Pomalu se loučím s Krasnojarskem a po transsibirské magistrále se přesunuji o 1087 km dál na východ, do posledního ruského města, kde Hašek delší dobu působil, do Irkutsku. Tak jsme v Irkutsku, je 12.24, opět na minutu přesně jsme přijeli, to je neuvěřitelné. Hašek do Irkutsku přijel v létě roku 1920 a ubytoval se v dřevěném domku na dnešní ulici Rosijskaja. Haška zde připomíná pamětní deska na domě, ve kterém se nacházelo sídlo politického odboru 5. armády, kde pracoval jako zástupce náčelníka. Tady se naše cesty rozcházejí. Hašek z Irkutsku jel koncem října 1920 přes Ufu do Moskvy, aby dále pokračoval do Talinu a parníkem do Štětína a do Nového Československa. Na napsání svého životního díla mu zbývá něco přes 2 roky života. Já ale dál pokračuju přes Bajkal, Ulan-Ude, Čitu a Chabarovsk do Vladivostoku a tento 40-dílný cestopis putování Ruskem a Střední Asií můžete zhlédnout zde. Jsem na konci, dál už to nejde.